našim mazlíčkům máme jedinečný vztah, zvláštní pouto založené na citech, lásce a péči. Starost o psa nebo kočku představuje velkou zodpovědnost a výběr výživné stravy je velmi důležitý proto, aby byli zdraví a šťastní. Pokaždé, když krmíte svého psa nebo kočku výrobky Eukanuba nebo IAMS, máte jistotu, že jim dáváte vysoce kvalitní, chutnou a výživnou stravu. Ale přemýšleli jste někdy o tom, jak zajišťujeme takový stupeň kvality v každém balení? K jeho dosažení vyrábíme naše výrobky jen z vysoce kvalitních přísad a připravujeme je v těch nejvyspělejších továrnách světa, jejichž výbornou úroveň opakovaně potvrzují i výsledky dobrovolných kontrol potravinářských inspekcí. Naše provozovny každoročně vyrobí krmivo pro více než 30 milionů psů a koček z více než 90 zemí světa. Celý proces začíná už pečlivým výběrem dodavatelů a surovin. Můžeme bez problémů zjistit, odkud suroviny pocházejí. Víme také, odkud jsou naše živočišné bílkoviny a kde se pěstují a sklízí naše obilniny a vláknina. Při všech činnostech se snažíme chránit životní prostředí a pracujeme na snižování množství oxidu uhličitého a uhlíku. Součástí tohoto úsilí bylo v loňském roce i snížení spotřeby energie v naší evropské výrobně o 14%. Když dodávka dorazí do továrny, je zkontrolována kvalita všech surovin a každá z nich je porovnána s platnými standardy kvality. Pokud nová zásilka nesplňuje tato přísná kritéria, je automaticky odmítnuta a vrácena. V oblasti kvality nepřipouštíme žádné kompromisy. Přijatelné jsou pouze suroviny té nejvyšší kvality a další odběry vzorků a analýza produktů se odehrávají i během automatického výrobního procesu. Suroviny, z nich se skládají naše jakostní krmiva, zahrnují vysoce kvalitní živočišné bílkoviny z kuřecího a jehněčího masa, vajec a ryb, obilniny, jako je rýže, pšenice, kukuřice, ječmen a čirok, vlákninu z řepy, rybí a živočišné tuky a další důležité ingredience, jako droždí, vitamíny a minerály, které obsahují důležité a prospěšné živiny. Drcení je dalším krokem v našem výrobním procesu. Tady jsou jednotlivé přísady, kterými jsou zrní, obilí, ale také dužina řepy bohatá na vlákninu drceny a prosévány jemným sítem, které zajistí jejich jemnou konzistenci pro další úpravu. Kuřata a drůbeží pokrmy procházejí dalším třídícím a zlepšovacím procesem, který zvyšuje jejich stravitelnost a výživnou hodnotu. Pravidelný odběr vzorků a jejich analýza je zárukou trvalé kvality konečných produktů. Krmiva Eukanuba a IAM se získala reputaci vysoké výživnosti díky vysoce kvalitním živočišným bílkovinám, které obsahují. Tady hrají důležitou roli suroviny z masa, drůbeže a ryb, které se připravují k dalšímu zpracování v masném oddělení naší továrny. Tady se maso mele a zpracovává do podoby potřebné k dalšímu zpracování. Jakmile jsou všechny suché přísady a maso připraveny podle konkrétního receptu, smíchají se s potřebným množstvím vody, páry, tekutého tuku a několik minut se lehce povaří. Tato směs je pak plněna do lisu, kde se směs opět krátce povaří a pak je vytlačena lisovací formou do potřebného tvaru. Po vytlačení je teplá vlhká směs usušena, aby se zabránilo vzniku plísní. Polévací zařízení pak aplikuje speciální polevu, tvořenou vysoce kvalitní živočišnou bílkovinou a tukem, který zvýší výživnou hodnotu, aroma a chuť směsi. Dalším krokem automatického procesu je prudce směs schladit na pokojovou teplotu, aby mohla být zabalena. Před samotným balením do připravených obalů prochází směs další kontrolou, která odhalí případné nedostatky. Po této kontrole je výrobek zvážen, aby odpovídal obalům různých velikostí, a pak je automaticky plněn a balen do odpovídajících obalů. Zatavené obaly jsou opatřeny kódem, který umožňuje určit čas, datum a místo výroby a dokonce i jméno pracovníka, který produkt vyrobil.
Od tohoto okamžiku je garantována 16měsíční trvanlivost. Každý zabalený výrobek pak prochází detektorem kovu. Spotřebitel má jistotu, že každý výrobek IAMS a Eukanuba prošel před otevřením alespoň 120 stupni kontroly kvality. Cílem těchto procesů je zajistit 100% kvalitu našich produktů. Výroba více než 70 druhů suchého krmiva Eukanuba a IAMS, z nichž každý obsahuje mnoho přísad, vyžaduje sofistikované automatizované procesy. Každý výrobek má svoji specifickou výživnou hodnotu, která se liší podle věku, velikosti, rasy, hmotnosti, stupně aktivity, citlivosti a zdraví psů a koček. Nakonec jsou jednotlivá balení svázána a zbalena na palety, tak aby byla celá zásilka chráněna před poničením při přepravě. Palety jsou pak skladovány ve skladech, které používají sofistikovaný počítačový systém, zajišťující co nejkratší skladování výrobků před jejich odesláním do obchodů. Všichni zaměstnanci jsou vyškoleni a kvalifikováni nejen ke kontrole zboží ve skladu, ale také ke konečné kontrole kvality předtím, než výrobek opustí naše prostory. Při přísném dodržování zásady první dovnitř, první ven jsou pak palety zasílány expedičním oddělením podle objednávek spotřebitelů. Toto oddělení nakládá, dokumentuje a odesílá veškeré zásilky. Všechna nákladní auta používaná k expedici zboží prochází pečlivou kontrolou, aby splňovala přísná potravinářská kritéria. A tak jsou vyráběna všechna suchá krmiva Eukanuba a AIE. Od počátečního plánu po konečný výrobek je naším hlavním cílem kvalita. Vysoce kvalitní suroviny pocházejí od pečlivě vybraných dodavatelů a během jednotlivých fází výrobního procesu je každý detail podroben další kontrole, vždy při zachování principu ochrany přírody. Veškeré toto úsilí má jediný cíl – vyrábět vysoce kvalitní výživu, která je hodna značky Eukanuba a IAMS. Protože jen to nejlepší je dost dobré pro domácí mazlíčky, krmené výrobky Eukanuba a IAMS.